To mě pochčkakej. No! Mám rychlejší reflexy, žiži. Yes. Yoink! Batman! Yoink! Hey, GG's bro! GG's bro! GG's bro! Jde další, jdem další, jdem další, jsem hyped! Dám si Rockstar! Amo. Tak bych to docela natělal. Ještě 5 kilo. Jo, on kolik má teda? A já hodně. Hrozně moc. Nemám vouchery. Krása. Dal hardmets hlavně. 3 kily, 2 4. Kámo, pojď. Jeden byl. Let's go. Nice. Můžu zkusit na Kelly trošku víc? Ten poster, tak to si zasloužil, kámo. A teď každého jenom grifnu teď, odteď. Každého grifuju, nechajte mi do cesty. Nemáš to, natra. Nice. Lol. Easy man, easy lol. Not even close. Not even close. Not even close! Davide! Davide! Ty myslíš, co jsem teď udělal? Nečum na mě, nečum na mě. Nečum na mě, nečum na mě. Vyhrál jsem. Fak, kolik jsi dal? 66. Ty koukali. Už je praj, pojď praj. Okay. Já nemám matru, já se vy neustanu. Dead die, pojď. Okay. Nemám matru, mám zkouším kily, na. Je, ti, trpu. Spamu raketometem. Okay. Mám poslední, jeden byl. Jo. Krek. 120. Nice. Ve stormu. Jo, dead. Nice. Dropnem? Pojď dropnout. Okej. Půjde sem kde. Jo, ne, nahoře. On se ryby. Pošlem raketu, jo, pod kopu. Okej. Vím, začne sát. Nice, let's go! Za 100. Nice. Za dead. Nice. Mám matro nějaký. Nemoc. Má je to. Nice. Placementy hlavně. Na mojí mrtvole, bež mít healgun, máš healgun na mojí mrtvole, na mojí mrtvole healgun. Já hledám flopry teď. Okay. Máš hodně matra, overbuildy. Nice. Kutin. Máš 200 matra. Nice! Matro, ver. Jde to na ve, na esko teda. Top 3. To matra. To, dva buildy. Ty máš matro. 40, na high ground to kolo. Nice, let's go, put shit. No, box to tak fishu. Ah, f**k man. Go! Šup na to, kámo, jak má... The f**k are you doing, man? Na kartu. Nice, dobrý no. Damn, that's crazy!
Yes. Za 4 hry vin. Aaaa!